There's no tomorrow. Seminář byl zaměřený na prsní svaly a na ruce, na triceps a biceps. A velmi mě překvapilo i to, že jsme do semináře zapojili pózování. Byly tady dvě slečny, které by chtěly zkusit letos mistrovství České republiky, amatérky, a tak jsem jim ukázala, jak já pózuju na profesionální úrovni, takže jsme to zkoušeli. Taková uvolněná atmosféra byla fakt super a poradila nám skvělý triky, řekla nám všechno o soutěži, úplně fakt pohodová. Dámy mi řekly, že jsou z Pardubic, což mě velice překvapilo, a na druhou stranu velice potěšilo, že i z takové vzdálenosti zamíří do Prahy, aby viděli můj seminář. Valička si mě pozvala proto, aby jakoby ukázala, že trénuje se mnou, a některé věci, abych jí doplňoval, aby se soustředila přímo na ten cvik a na tu partii, co cvičí, abych vysvětlil, na co je co a co je dobrý a co je špatný. Můj brášek je takovou mou velkou oporou a já jsem byla hrozně ráda, že se mnou na seminář přišel. You refuse to be a product of society, so you constantly try to think of